4, 4? 3, něco ne. Podle Jihlavský Ježek měli 4,3. 3 až 4, 4%. Pane mistr, kolik to má alkohol? Vemte si to. 4. Jak se to jmenuje? Nevím, ten film jsem neviděl. Na Rakovnicku, Žacec. Žatec a tam. Louny, někde tam okolo. Stal jste na Chmelu, ne? Jak bylo to kino. Chmel, pšenice, voda. Nemáte něco těžšího. Voda, ječmen, chmel. No. Voda, slad, pšenice. Tak chmel, kvasnice a voda. Tendo, řekni chmel. Voda, chmel, Můžeme? Něco tam je, no. Může. Trošku tam je, ne? Trošičku jako smysl. Jo. No. To je nějakých 160 nebo kolik. Teď se to zmenšilo asi 144. Na jednoho Čecha za rok. Roční. To nemám ponětí, ale bude to hodně asi. No. 1000. Nevím. 60. No se, že to měli Číňani, to měli Peršani. Tak necháme Plzeň, ať jsme světoví. Mongolsko třeba, nevím ty vole. To nevím. Dobrou náladu. Velmi dobré. Malé množství příznivý. A jinak je návykový, takže asi špatný. Dobrý. Ty to opije. Si čekáte, že řeknu Plzeň, tak to není pravda. Já jsem pil daleko lepší piva. Nejhorší pivo je pivo z Větralé. Nejlepší je plzeňský. A nejhorší je tady Jihlavský Ježek. Ten mě teda vůbec nechutná. Nejlepší Heineken a nejhorší asi Rebel. Někam ti obyčejný. Já drahý pivo nemůžu. Abych to poslal do Novy. To já nevím.